Kniha Steve Jobs od Waltera Isaacsona říká jednu věc. Můžete být blázen a přesto mít úspěch. Nebo abyste měli úspěch, tak být bláznem musíte? Tuhle knihu sice mám, ale nečetl jsem ji. Slyšel jsem ji jako audionahrávku, která je skoro 30 hodin dlouhá. Pravdou je, že při svých dlouhých chůzích do kanceláře a zpátky jsem ji slyšel 2krát za sebou a některé vybrané kapitoly snad i 10krát. Jobs mě vždycky fascinoval jako naprostý blázen, který se po hlavě vrhl do toho, co ho přitahovalo jako magnet. Bez výmluv, bez keců, bez řečí, prostě do toho šel a udělal to. V knize o něm mluví spousta lidí, kteří ho označí za úplného blázna, za člověka, který byl naprostý psychopat, ale zároveň pracovat s ním bylo to nejlepší, co je v životě potkalo. A potom si člověk klade otázku, je všechna ta sebekontrola nutná, nebo nás spíš brzdí? Kniha je určená pro všechny milovníky Apple, ale ti už ji četli a nebo slyšeli. Knihu doporučuji všem, kteří chtějí být sami sebou, akorát z toho mají trochu strach. Jobs byl naprostý blázen a byl sám sebou a vyšlo mu to, takže za mě kniha hodně inspirativní, čili dostává 4 z 5.